A slovo dalo slovo, vyměnili jsme si nějaké adresy a jelikož František je muž činu, tak zareagoval a také mezi nás přijel a od té doby je náš. Já jsem potom jednou byl na jednom setkání v Brně, kde se to Franco také zúčastnil a po tomto setkání jsme si šli sednout chvíli na kávu a František se rozpovídal o svém životě a my jsme zjistili, jaký ten jeho život je nesmírně zajímavý a pestrý. Plný ducha a křesťanské lásky a plný zajímavých osobních zkušeností. Tak mě napadlo, že by byla krásná beseda s Františkem, kdyby se nám trošičku se svými názory a se svým životním příběhem přiblížil. Takže, Františku, máme tě rádi a já ti předávám slovo a budeme ti skákat do řeči. Pohodě. Nechci vás moc unavovat s mými řečmi, ale pokud mám vysvětlit trošku svůj život, tak se musím vrátit do minulosti 120 let nazpět. Takže mějte trpělivost, poněvadž jsou souvislosti, které by potom navážou vazby v tom dalším pokračování životu. Narodil jsem se ve Francii, v městečku, které se jmenuje Svatý Florentin, v Burgundské oblasti. Je mi 73, mám jednu dceru a 4 vnoučata. Maminka moje se narodila z italských rodičů a můj pradědeček se svým bratrem odjeli z Itálie do Francie za prací. Až v Itálii byla velká bída. A bylo to počátkem minulého století, v letech 1904-1905. Můj pradědeček měl 4 syny a 2 dcery, z nich jedna byla moje mamička. Jeho žena, krásná žena, vznešená, která měla takový, jak se říká, dejtávnička. To je dost možné. A byla v jiném stavu, měla porodit dvojčata, na 7. a 8. dítě, ale zemřela při porodu. Pradědeček se vrátil do Itálie hledat si ženu, protože měl malé děti, které měly mezi 3 a 6 lety. A vrátil se do svého rodného místa a tam je tam taková jedna žena, která neslyší, nemluví a prostě on pořádal někoho, kdo by mu vychoval děti. Takže si jim vzal a přivedl ji nazpět do Francie. A se mu postarala o děti. Moje babička byla předposlední z těch dvou dcer a narodila se maminka. Moje maminka je levobočkem italského hraběte Dal Santo, Vincenza. Nevíme, co se odehrálo, ale babička moje si ho nikdy nevzala. A on odjel naspět do Itálie a tam si založil svoji vlastní rodinu. Tady bych to zastavil, pokud vám vyprávět o mém dědečkovi, který pochází z Měřína. Měřín je vesnice před Velkým Meziříčím a od tam pochází náš život. Dědeček byl 12. dítětem z té rodiny, jeho první bratr, narozený 1868 a dědeček se narodil, můj dědeček z otcovy strany, o 20 let později. Mezitím jsem našel bohužel jenom jednu sestru, všech těch ostatních jsem se nedopatral. Skončil jsem teď rodokmen pro italskou rodinu, pro francouzskou větev a pro českou větev, která sahá až do 17. století. A počátek 18. ve Francii a v Itálii. Dědeček můj si vzal babičku, která pochází z Ivančovic u Brna a měli dvě děti,
tatínka a jeho sestru. Dědeček se vyučil u svého bratra, nejstaršího, který měl řeznictví v Velké Meziříčí, řezníkem a muzenářem. A potom odjel do Vídně na zkušenou. Přišla první světová válka, účastnil se války v Itálii, v severní Itálii. A po válce se vrátil a otevřel si restauraci v Komíně v Brně, tam se tomu říkal na Balkáně. A potom později jeho sestra si vzal pana Padartu z Mondrova, který byl distributor, měl stáčí piva černohorského a rozvážel po celém kraji pivo. A tento pán dopomohl nějak zpočátku dědečkovi k tomu, aby si otevřel, koupil dům v Husovicích a byla tam vyhlášena restaurace, která se jmenovala Pantáty. Dědeček byl též v předsednictvu českých restauratérů a hotelierů v předsednictvu a byl spolumajitelem, pokud vidíte, na Masarykově ulici v Brně lékárnu Červeného raka, naproti byl hotel Evropa, tak tam byl spolumajitelem. Tatínek můj vystudoval hostinskou školu v Brně a jako syn hoteliéra a restauratéra odjel na zkušenou do Francie, původně do Chamonix, z toho horské oblasti, a potom do Monte Carla, kde ho zastihl, bylo mu 18 let, a kde ho zastihla vlastně druhá světová válka. Tehdy se všichni, co byli v cizině, museli přihlásit na český konzulát a byla vyhlášena mobilizace. To znamená, že byli povoláni na vojenské služby. A teď je to tři dny, čirou náhodou jsem viděl pořad v televizi, který se nazýval Cesty do Agdu a ne Válka bidon. Bidony, to byly ty nádoby, co měl každý voják, z kterého pili, dostávali každý den litr červeného vína. A v tomto pořadu se hovoří o tom místě Agde, kde byli původně španělští odbojáři, kteří utekli ze Španělska před Frankem a zůstali tam ještě po nich baráky. A tam byli ti čeští vojáci, poněvadž se vytvořila armáda česká ve Francii. A dokonce tam byl pan prezident Beneš v tu dobu. A podléhali, pochopitelně, měli svoje velení, ale podléhali francouzské armádě. Proč o tom mluvím, protože byla o tom reportáž, a soudivem jsem zjistil, že tam byla i tatinková fotografie se svým přáteli, úplně čirou náhodou. Takže tam přebývali v těch barácích, bylo to roku 39, no a neměli žádnou výzbroj, neměli žádné, dostali pušky z roku 1864, dostali pět nábojů, to bylo všecko, neměli vybavení, to byly ještě ty pušky s těmi velkými bodáky a chodili v dřevácích, protože pro ně neměli vůbec žádné body. Bylo jich tam 8600 a něco. Tak to byla vytvořena česká divize, která se potom angažovala do bojů na Loáře u města Agien. No a dělostřelci dostali 2-3 náboje do starých kanonů a tak dále. Prostě bylo to nevybavené, ještě měli takový ty, jak se říká, ty onuce, co omotávali kolem lítek a ty kalhoty takové ještě z první světové války, bledě modré, měli vojáci z první světové války. Proč o tom mluvím? Poněvadž tam je ta souvislost, že tatínek potom se úplně měli Maginotová linie, Francouzi, a mysleli, že tím všechno zadrží, že Hitler ji obešel a dostal se přes Belgii do Francie a trvalo to ani ne 3 měsíce a bylo po válce ve Francii, Francie se vzdala, potom zažadali o příměří a tak dále. No a ti vojáci, co byli na té Loáře, pochopitelně tou německou vlnou byli vzati a tatínek se dostal do zajetí. Tady zase chvilku skončím, abych navázal tu souvislost. V té době maminka byla sirotek, poněvadž její matka zemřela, když jí bylo 12 let, tak ji opatroval její dědeček, který ji vychoval vlastně s tou hluchou paní. No, nikdy jsme se nedozvěděli, proč vlastně tam nedošlo k sňatku, proč ten hrabě odešel do Itálie a ani maminka to nevěděla, takže mi nemohla říct. Prostě tam to nějak nesedlo. To znamená, že potom, když maminka umřela, zůstala u svého dědečka, který ji vychovával.
No a tatínek můj se potom dostal do zajateckého tábora a tam utekl k partizánům. A maminka byla Číňanka nějak v té době, jako spojka nebo něco, a tam se vlastně seznámili. Takže jsem se narodil v roce 1943 v tom francouzském městečku, které se nazývá Saint Florentin a nachází se v burgundské oblasti. Posléze, když byl po válce, tak válka skončila ve Francii v 1944 roce a dědeček naléhal, abychom se vrátili. Mezitím se narodil můj druhý bratr, rok a půl po mně, a abychom se vrátili do Česka, poněvadž pochopitelně chtěl předat vedení hotelu tatínkovi, aby se staral o jeho, jak se řekne, majetky nebo o jeho bratr. Takže jsme se vrátili těsně před Vánocemi roku 1945, kdy maminka byla tehdy 21 leta, naučila se velmi brzy česky, takže se doma hovořilo česky. Francouzsky hovořili mezi sebou, ale s náma mluvili česky. Nebudu vám říkat v tu dobu, jak to vlastně bylo, poněvadž to všichni jistě víte, že se pořád hovořilo o převratu, že převrat přijde potom 48. roku, že se vracím už do těch let, protože dědečkovi všechno znárodnili, zebrali mu, co bylo ve vlastním domě, musel platit nájem. A on měl krásný dům a v tom byla cukrárenská dílna, cukrárna, prodej tabáku, restaurace s marketním sálem. A vedle byla taková malá samoška, dalo by se tomu říkat koloniální zboží, jak se tomu když si říkalo. A ve dvoře jsme měli udírnu a pod zahradou vinný sklep. Tam jsme chodili vždycky, říkal Muty, jdeme si říct sudy, babičce nám Pavlači. A říkám, Fráňo, pojď sem. Tak jsme šli a místo abychom si říli sudy, tak mi natáhl trochu vína, tam jsem se dostal k vínu vlastně, že? A které se stalo mojí vášní, dá se říct. Byli jsme vždy křesťanskou rodinou, ať to bylo z dědečkové strany, anebo z mých rodičů, chodilo se do kostela každou neděli s bratrem. Maminka nás vždycky vyšívila, panč nám šíla. Měli jsme vždycky krásné, krátké kalhoty, nebo v bílé rukavičky, bílé bodky, a tak nás vystrojila, a jsme chodili do kostela. Tam skutečně jsem byl před tím křížem, co byl na té pravé straně, protože chlapci byli na levé, děvčata byly na pravé, když ještě, a tam vše, tam mě absolutně okouzila. To byl ještě tam vše, jak se dělala kdysi, v tom krásném všem, před po druhém koncilu, mohlem by se to změnilo všechno, ne? Jan 23. No, ale tohle ve mně zůstalo a tam jsem byl nějak osloven. Prostě něco proniklo do mého srdce a zůstalo to tam pořád. A také na první otázku, když mi bylo asi 6-7 let, se mě ptali, co chceš dělat, jsem říkal, chci být knězem. A to mi nějak zůstalo v tom smyslu. No později, když bylo po převratu v 48. roce, tak nastaly těžké doby, dědeček spáchal sebevraždu, bohužel, poněvadž přišel všechno a byl vázaný vklad, on měl spoustu peněz a to, co bylo navázané, potom se to byla měna v 52. roce, že? A všechno, co měl, se přijel s trhačem peněz, tak vám dali určitou částku a všechno ostatní navázaný vklad, který jsi mohl vybírat čistě jenom na zdravotním pojištění, nebo takové něco, prostě přišli o všechno. Takže nastala otázka, co bude se mnou, nebo co bude s námi. A musím ještě říct jednu věc, aniž bych jakkoliv byl naplněn nějakou záští vůči komunismu nebo tak, to mi připadalo jako vrozené. U nás se o tom moc nemluvilo, poněvadž každý měl strach z toho druhého i ve vlastním domě, takže se to všechno jenom takhle mluvilo potichu a čekali jsme na převrat. Jenže ten nepřišel, přišlo to, že bylo 52. rok a začalo to být velmi tvrdé, poněvadž víte, že byly uliční výbory, každý na vás vykládal, co děláte, kam chodíte, všichni se byli špihovaní. No a tatínka vyhodili z práce, protože řekli, že to řemeslo dělá v Grand Hotelu v Brně potom, že to není řemeslo pro muže, ale že to prostě neodpovídá, že musí pracovat někam do těžkého průmyslu. A tady všude samé ženy.
je, že víte, jak to chodí, to nemůže nikdy fungovat, když jsou samé ženské v takovém kšeftě, jsou problémy se všem. Takže to dlouho netrvalo, no ale mezi tím tatínek přišel o práci a chodil vykládat vagony na nádraží s uhlím a železobetonem a večer chodil na černo pracovat ke stopkům, aby prostě vydělali nějakou korunu, protože jsme byli tři kluci a ten poslední se narodil v Brně. No a maminka nepracovala v tu dobu. Přišel školní věk a začalo to, že napřed to začalo tím, že si nás ředitel zavolal do měli jsme katechismus ve škole, jako ve všech těch školách, jak to bývalo, nosili jsme kříže zborovny, lavali jsme ho na stěnu. No a potom začalo to, že pomaličku se to začalo vytlačovat ven a byli jsme ještě tři, mám vím, že jsme byli tři úplně, jak se řekne, natolik přesvědčení, že neopustíme ten katechismus, takže si nás ředitel zavolal do školy, do pracovny k němu a že nám, sliboval hory doly, když přestaneme chodit do katechismu. Že nám koupí brusle a že nám koupí líže a takový prostě, no ale nakonec to přece jenom zrušili a my jsme nemohli nijak jinak než tajně se scházet a dokonce i ve třídě měli jsme jednu katechetku, která nám dávala takzvané skautský růženec, to byl takový prsten z plechu s křížkem a takový zobky okolo toho. A nějak na to se to, nějak jsem toho domátlý, nebo někdy to řekl, prostě já už nevím, jaká byla z toho strašná osuda. No a když přišla doba, že jsem byl v 8. třídě a chtěl jsem studovat, chtěl jsem potom jít na 11. letku a tak dále, a studovat mezinárodní politiku nebo práva mezinárodní, tak jsem neměl žádnou šanci, poněvadž dědeček byl buržoazního původu, tatínek byl zahraniční voják, maminka byla cizinka, mimo jiné zabavili pas. A co bylo absolutně neuvěřitelného, v českém pase měla národnost česká, etnická skupina francouzská. Z toho jsem byl úplně vyvanený z toho. Takže bylo to velmi těžké. Studovat mě nenechali. Řekli mi, že si napřed musím udělat dělnický profil. Tak co mě nabídli? Jedu do těžkého průmyslu, do dolů a ještě něco mi nabízeli. No, stalo se to, že tatínek přece jenom měl známosti a dostal jsem se, ptal se mě, co chceš, co bys chtěl dělat. No, je třeba říct, že v tu dobu nebylo tolik informací, jako dneska děti mají, co já jsem věděl, co bych chtěl dělat. Já jsem chtěl studovat jsem nemohl, protože mi nepustili. Tak mi říká, víš co, nechceš dělat v oboru, teď už by to byla třetí generace a tak dále. Takže ano, říká mi, víš co, já něco povím. Budeš mít místo v Grand Hotelu, vyučíš se tam, budeš čistě oblečen, dostaneš na jízd, budeš v teple a setkáš se s příjemnými lidmi. A měl pravdu na konci. Maminka říkala, pane bože, já jsem vždycky chtěla, abys měl univerzitu a tak dále. Já jsem říkal v pozdější době, maminko, co bys to v univerzitu dělal, když jsem přijel před 50 lety do Belgie. Ještě čistě, že jsem měl řemeslo a hned se chytil a začal pracovat. Takže jsem nastoupil do Grandu a po vyučení jsem pracoval po vyučení, potom přišla vojna a chtěl jsem studovat na hotelové škole v Mariánských Lázních, jenže ani tam mě nepustili. Ani tam mě nepustili, pač kádrový posudek jde pořád s vámi a tak dále. Takže jen dálkově, tak jsem to dělal dálkově, jednou za měsíc jsem jeděl do Mariánek, tam nám dali nauku, vyzkoušeli nás první den z toho, co nám zadali ten přicházející měsíc, tak jsem to dělal. Ještě před vojnou mi chyběly dva ročníky, takže jsem šel na vojnu a chtěl jsem řídit, tak jsem šel jsem měl řidičský průkaz a dostal jsem se do Přáslavic, kde byl tankový kluk. Když jsem to viděl zdal, říkal, pane bože, co se mnou děláš. Říkám, si chtěl řídit auto, tak budu řídit tanky, to byla hrůza. No a nakonec jsem byl rád, poněvadž člověk zmužní, dělal jsem podůstojnickou školu. Pak jsem byl velitelem tanků a jezdil jsem s tankem velitele pluku, takže jsem měl takové výhodné postavení. A mimo jiné jsem ještě vyučoval v té podůstojnické škole nováčky, kteří přišli. No a bylo to tak, že jsem měl ten špatný ročník, to bylo 61. jsem nastupoval, 62. byla kubánská krize, takže jsem dělal skoro 3 roky místo 2. Pač nás nepustili, tehdy jsme museli zajišťovat, pač byl poplach, červený poplach, spali jsme v tancích s plnou výzbrojí a tak dále. No a po vojně
jsem se vrátil k řemeslu a dodělával jsem školu v Mariánských Lázních, kterou jsem dodělal těsně než jsem utek, předtím než jsem utek. Teď se vrátím k tomu 68. roku, měl jsem přítele, který pracoval se mnou v Intru a v Internacionálu a ten odešel na Slovensko, říká Frančku. To jsou takové někdy osudové okamžiky, které vám změní kompletně celý život. Pojď se mnou na Slovensku, já vydělávám těžký prachy v horách, tam pod Chopkem na Mikunářské chatě, tak jsem jel za ním. No a mezi tím přišel 68. rok. To byl 67. tam jsem nastoupil a v 68. roce se to všechno uvolnilo, jak byla ta revoluce, jak se říkala. Pražské jaro. Ano, a maminka, že pojedeme, totiž tak, abych vám to ještě řekl, tak se vracím k té rodině italské. Maminka neznala svého otce a on se s ním nikdy setkal. Věděl, že má dceru někde, ale nevěděl kde. On se tam mezi tím oženil, byl to mladý člověk v tu dobu a vzal si takovou krásnou Italku jednu a měl s ní ještě 3 dcery a jednoho syna. A maminka, pochopitelně v té době byl 45, chtěla poznat, kdo je její otec, tak ho hledala přes Červený kříž a našla. Našli ho, ona viděla, odkud je, a skoro tak si tak dopisoval, ona poslala několik dopisů, aby zjistila, jestli ta totožnost je opravdová, protože byly detaily, které nemohl nikdo znát jiný než on. No a nakonec ona potom mu napsala, já jsem tvoje dcera. No tak to byla úplná krása. Najednou svět se kompletně změnil, poněvadž on na ní nikdy nezapomněl, a že prostě, že najednou rodina veliká, prostě přijali nás, jako kdybychom vždycky byli členem rodiny. A jeli jsme do Itálie podívat se za dědečkem, kterého já jsem nikdy neznal, bylo mi 25 tehdy, mamince bylo 45. No a přijali nás opravdu tak krásně, že se to do dneška to stále trvá. Takže i přesto, že má svou rodinu, není žádný rozdíl, jsme jedna rodina. A vrátili jsme se do Česka po prázdninách, to bylo koncem nějak 15. srpna. No a přišel 21. srpen, okupace Československa, já jsem byl v Tatrách a bratr taky tam pracoval někde, pak jsem ho vzal sebou, když jsem dělal ten, jak se říká, ten, co projíždí ty ten vala, nebo ty kry, jak jsou, vala. Takže pracovali jsme tam v Chulu. No já jsem čekal, až se vrátili z Moskvy, poněvadž celou vládu utáhli, to víte, a když jsem věděl, že je to prohrané, že to tam všechno podepsali, že se vrátili, jak se říká, s ocasem mezi nohama, jsem říkal, tady už nezůstanu, ani bohovi, poněvadž já jsem nikdy nebyl ani v pionýru, ani v mládeži, ani komunistou, nikdy od nás nikdo nebyl, a nějak tak viserálně to bylo ve mně, že prostě jsem říkal, ani náhodou. Teďka byl z toho trošku vyplašený, ale já jsem říkal, teďko, ještě nebudu čekat 20 let, než se to všechno změní, to je ani náhodou. Takže jsme vyjeli s bratry a můj druhý bratr, ten zemřel před několika lety, měl syna, toho jsme nechali dědečkové babičce a jeli jsme s jeho manželkou a s ním a ještě s mým třetím bratrem do Vídně jsme utekli. A tam jsme byli v jednom táboře asi měsíc a říkali nám, tady už nemůžete zůstat, musíte jít. Musíte jít dál, poněvadž je vás tady moc, Češi se vraceli z dovolených. A tak nám tehdy nabídli do Švýcarska a musím říct, že Švýcarsko tehdy bylo velmi otevřené vůči uprchlíkům a zajišťovali nám práci, ubytování a první pomoc, že nám prostě všechno vybaví, dostali jsme vizu. Do Francie jsem nechtěl, poněvadž tam, i když by to tam bylo možná zajímavé, ale Francouzi jsou velmi byli a jsou dodnes. Zvláště Pařížané, velcí šovinisti a pro ně jste pořád špinavý cizinec, který přichází jíst chleba Francouzů, takže tak tehdy se vyjadřovali k tomu. Takže jsme měli do Švýcarska. Na poslední chvíli já jsem řekl, bratrovi, nejdem do Švýcarska. No, kam pojedem? Říkám, no tak víš co, já jsem přemýšlel, pojedem do Belgie, ty se zbláznil, to bychom velmi viděli. Švýcarsko je krásná země, bohatá, politicky stabilní, jenže jsem říkal, poslouchej, uvažuji, když pojedeme do Švýcarska v té administrativní vrstvě nebo sféře jsou německy hovořící. Francouzi jsou, francouzsky hovořící je střední vrstva
A tam ti Arabi, jako dneska ti hokynáři, ti zelenáři, byli Italové. A my tam přijdeme, tak budeme na kterém místě, tam budeme, že? Tak jsem říkal, navíc je to smutná země, to jsou lidi, krásná země, ale smutná. Pojdem do Belgie, proč? Říkám, no zaprvé, zaprvé pijou pivo, tak, tak moc jako Češi, to je jedna věc. A potom jsou, potom je to království, kde máš určitou nezávislost, co se týče od politiky, je tam určitá stabilita. A potom jsou tam dva důležitý národy, jsou to Valoni a Flámové. To znamená, když mi tam přijde, budu mluvit nějakou špatnou francouzštinou, tak si toho nikdo nevšimne, nebude na nás kozat prstem. A byla to pravda, skutečně to tak je, poněvadž Francouzi hovořící nemluví moc vlámsky a naopak také ne. Je to země pohostinná, kde prostě oni nejsou závislí vůči cizincům, pokud si pomůžete a pracujete, ukážete, že můžete, umíte pracovat, tak koupíte si dům nebo auto, jak jsou rádi, říkají bravo, ty jsi na to vydělal v pohodě, nebudu se ptát, kde jsi vzal peníze na to, nebo jak se k tomu dostal, vůbec se to nezajímá. A jsou to velmi přívětiví lidé. Takže jsme přijeli do Belgie stopem, poněvadž jsme neměli víza. No, ne, přijeli jsme kam, to není jak dneska, že oni přijdou, utečenci přijedou do Belgie a dostanou 1000 euro na ruku a že se jim postarají o byt a všechno. Nikdo, ani náhodou. Prostě jsme šli na armádu spásy, tam nám dali milosrdně 200 korun nebo co já vím, 300 korun a pustili nás do přírody. A tak je pravdou, že nám někteří lidé trošku pomohli najít slavník nebo prostě nějakou práci, chodit uklízet, umývat auta, roznášet prospekty a tak dále, když jsme se naučili trošku francouzsky, protože my jsme nehovořili, u nás se hovořilo česky doma. Ale díky Bohu, musím přiznat, byl milosrdný a vůbec v mém životě mi hodně pomohl, poněvadž člověk se to hned neuvědomuje a pak musí zdát díky za to všechno, co se stalo a to, co všechno člověk může dokázat s pomocí Boží, tak asi ne. Páči, nic není dáno automaticky, člověk si to zaprvé musí zasloužit a za druhé musí vždycky říct Seigneur, děkuji, děkuji za všechno, co jsi mi dal. No a nastala chvíle, kdy prostě na nás přišli, že jsme tam na černo, pak jsme neměli vizum, tak nás vyvezli na hranici napřed na Holandskou, pak jsme se vrátili znovu stopem, zase jsme vrátili do Belgie. No a pak to bylo podruhé, do nás vyvezli do Francie, do severní Francie, do města Lille. No a tam jsme šli na francouzský konzulát a horko těžko jsme se tam domlouvali. A byl tam takový rozumný člověk, který pochopil naši situaci a dal nám zpětné vizum. No, vizum se zpětnou platností, což je úplně neuvěřitelné. A vrátili jsme se do Belgie, měl asi o nás bylo jedno. Vrátili jsme se do Belgie a už jako jsme dostali na základě toho pracovní povolení a tak dále. Jenže, to se nestalo. Francouzský konzulát, kde maminka byla napsaná v Praze, volá po revoluci, kde jsme a jaké, co je s náma, kde si, co si. Takže maminka říká, jo, oni jsou v Belgii. No jo, dobře, ale když jsou v Belgii, tak vlastně vy jste Francouzka, oni jsou narození ve Francii, to znamená, oni jsou Francouzi, že jo, OK, bohu díky. To znamená, že už žádné pracovní povolení, člověk mohl jezdit, kde chtěl a tak dále. Jenže. To netrvalo ani dva měsíce, dostal jsem povolání, abych šel na vojnu do města Lyon, pod prapor, to mu říkají pod prapor. Já už jsem dělal skoro 3 roky, brácha si odsloužil taky 2 roky. Říkám, to snad není pravda. Tak bráchu osvobodil, pač byl jako živitel rodiny, pač měl syna. A já jsem horko a těžko bojoval, abych se z toho nějak dostal. No, nedalo se nic dělat, chtěl, abych nastoupil na vojnu. Nakonec jsem jel do Paříže na ministerstvo obrany a tam jsem se setkal s nějakým tajemníkem, nebo jsem mu vysvětloval tu moji situaci. A on říká, dobře, tak říkám, co tady se mnou budete dělat? Já už mám 3 roky skoro odsloužený, teď přijdu další 2 roky a nikdy nebudu, i když mám francouzskou příslušnost, dneska nikdy ne, vždycky se na něj budete dívat jak nějakého špiona, který přišel z východu. Že? A vždycky mě budete podezřívat, že nejsem náhodou nějaký špion nebo něco. Co je, jako, jaký já budu tady, jakou tak budu mít základnu. Tak on o tom přemýšlel, říkal, no máte pravdu. Ale kdyby vám dali potvrzení, že jste tu vojnu udělal, tak o tom můžeme přemýšlet. Tak tam zpátky na českou ambasádu, že jako utečenec jsem vyfasoval 3 roky incom tu mas, ta liga ilegálního opuštění republiky, tak se mnou ani nechtěli bavit, že na konzulátě. Říkám, potřebuji aspoň nějaký papír, že jsem tu vojnu dělal.
No, říkám, vady vám dát nemůžeme, pan jste ilegálně opustil republiku, ale jak mi to tam napsali, že mi nemůžou vytrcelit potvrzení, že jsem tu vojnu dělal, ale nepřímo tím řekli, že jsem ji jako dělal, pochopitelně. To stačilo k tomu, abych to tam na to ministerstvo do Paříže a tím pádem mi zprostili vojny, sejně a merci. Takže jsem z toho vyváznul, ale trvalo to 3 roky, tak asi nějak. A potom jsem začal pracovat, napřed to bylo tak, že jsem chytil první místo jako takovej doplňkový číšník při nějakých banketech v jednom hotelu. A to bylo, zatím jsem tam začal já, potom bratrovi jsem sehnal místo, ale to až trošku později. No a tam jsem byl asi 3 měsíce, byli Švýcaři, kteří nás vyhráli strašným způsobem. No ale byl jsem rád, že jsem měl první místo. Jak to bylo, bráška dělal někde jinde, tam někde pomáhal, tak jsme dali peníze dohromady a pronajeli jsme si takový nějaký výteček na posledním pochodí pod střechou, kde pršelo. Někdo nám zehnal nějaký slavníky, na tom jsme spali. Přijeli jsme bez ničeho, jen tak v košili a v kalotech, takže třeba všechno koupit. No a já jsem chodil dělat bankety, ale sáčky jeli to i v kapse, když bylo nějak, když bylo kuře a zbyl na nějaký stehno nebo nějaký šídlo, jsem dával do sáčku a do kapes a potom jsem přišel domů, koupili jsme kilo rýže a uřili jsme a tak jsme jedli zpočátku. No a pak jsem, ale náhodou jeden Itál mi říkal, víš co, tady se otvírá americký hotel, byl jsem tam asi, no, začal jsem pracovat, jsem přijel nějak začátkem září a začal jsem tam pracovat, na koncem září začal jsem tam pracovat nějak v říjnu. No a po novém roce už jsem šel do toho amerického hotelu. Musím říct, že ta hotelovka mi byla na nic, jo. Poněvadž je fakt, že máš určitý základ, ale všechno bylo kompletně nové, všechno se musíš znovu naučit. Frazeologii, veškerých pokrmů, musíš vědět, o čem mluvíš, naučit se dávat objednávky. To není jak tady, že každý si z těch 6 stolů, že každý si vybere jedno jídlo, všechno, každý jiný. A ten šéf se potom v té kuchyni musí zbláznit, že? Protože když má dělat 6 talířů různých a má je poslat současně do jídelny, tak... Takže když jsem přišel se špatnou objednávkou, tak ten šéf kuchař se na mě podíval, ale hop, na zpátek a nauč se objednávat, tak, aby jsi ovlivnil toho hosta tím, že mu to vysvětlíš, aby aspoň 2-3 si dali to samé jídlo. Jinak se se mnou nebavil, rozumíte, to bylo neuvěřitelné. No. A tam jsem pracoval asi 2 roky. No a potom jsem odešel, potom až tam přišel také nějaký blbec ředitel, já jsem chtěl na dovolenou na 3 neděle, on mi to nepovolil, jenom 14 dní, a já jsem byl přece jenom 3 neděle, tak mě vyrazili, po nic nešlo. Já jsem se tam naučil, co jsem potřeboval k tomu, abych mohl provozovat v Belgii, a dostal jsem, ano, to jsem jel, kamoš mi volal, říkal, nechceš jedna, uděláme si takovou croisière, to znamená na lodi. Já říkám, no já se momentálně stejně jsem jako na takové nucené dovolené, nemám práci. Tak říkal, pojď, mám loď mám v Dubrovníku, tak poletíme letadlem a uděláme si takový výlet na 2-3 měsíce. OK, v pohodě, tak jsme jeli. Udělali jsme si výlet po celé Itálii, až jsme se po celé Jugoslávii až dolů, až k Albánii. Naspátek jsme to přejeli do Bari, tam jsme udělali Sicílii, pak jsme se vrátili k Řecku, protože jsme se museli vyhnout Albánii, ti stříleli na dostřel v ten čas, takže to bylo zde nebezpečné, no ale byli jsme skoro 3 měsíci pryč, takže pak jsem se vrátil. V tu noc, když se vrátím, ráno mi volá jeden kolega, říká, mám pro tebe flek, nechceš jako vrchní v nějakém fajnom, takovém podniku, taková, jak se říká, taková usedlost, kdy se dělá taková úplně hlavně grigády a tak dále, jako vrchní číšník, říkám, OK, v pohodě. Takže jsem nastoupil tam a tam jsem pracoval, jenže to nebyla moje parketa, já jsem prostě byl na jiné úrovni a tam jsem ztrácel čas. A ten můj majitel, to byl jeden z nejbohatších lidí v Belgii a dozvěděl jsem se, Ital, dozvěděl jsem se, že bude otvírat nový podnik, tak jsem úplně drze, jak někdy to člověk musí ten vagón, když jde okolo něho, do něho skočit v právný okamžik. Úplně drze jsem, aniž bych se ohlásil, jsem přijel do toho jeho, do té jeho centrální kanceláře, toho podniku a že bych s ním mohl mluvit. Říkám, máte schůzku, říkám, nemám, ale potřeboval bych s ním mluvit a pracuji pro toho pána, ale nutně s ním potřebuji mluvit. A takže za mnou přijel, vy jste kdo? Já říkám, no já pro vás pracuji, pane Vastapan, v tom a tom podniku a vím, že otvíráte nějaký nový a já tam nejsem na svém místě, já prostě vám mohu přinést mnohem víc, vzhledem ke zkušenostem, které mám, a tak dále úplně v někdy člověk musí taky trošku lhát, aby trošku to nadsadit, pochopitelně musí se umět prodat, to je to.
A vy jste kdo, to je zajímavý, tak dále. Já mám rád po někteří táhnou, dobře, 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 dobře. A zajímalo by vás místo nějakého ředitele v jednom podniku, říkám, no jistě. Takže my svěřili jeden podnik. To byla čirá náhoda, drzost, jo. Takže my svěřili jeden podnik. A pak, čirou náhodou, mě svěřil ředitelem toho podniku, kde jsem už pracoval, kde jsem nechtěl zůstat. To není pravda. No a musím říct, že OK, a to už bylo na jiné úrovni, pochopitelně. Takže tam jsem se vrátil a už jsem měl starosti dva podniky. A potom jsem ještě, ten první podnik jsem mi svěřil, to bylo na Koňském závodišti. A velká restaurace, a tam ten podnik, kde jsem byl, odkud jsem odešel, kam jsem se znovu vrátil, potom tam se dělalo 500 úvěrů denně, 250 v poledne, 250 večer. A to nebylo jedno jídlo, to bylo předkrab, aperitiv, hlavní jídlo, moučí kafe, kus kafe, alkohol a tak dále, tak bylo 250 v poledne, 250 večer. Bylo tam 50 zaměstnanců a on mi to svěřil. OK. Během jednoho měsíce jsem pozoroval, nic jsem neříkal, jen jsem se díval, co se tam děje, a viděl jsem v hrůzi, že maso chodilo přes okno a bedny s vínem a whisky a tak dále. Je to se žádný, děkuju mu tak. Děkuju. Takže jsem tam zavedl pořádky takovým způsobem, že totiž tak, mi říká, pane Šo, mně se to líbí, jak bych o tom hovoříte a tak dále. Uděláme smlouvu. Nikdy nevěřil, že prostě budu schopen vydělat tolik, že ty podmínky, které mi nabídl, by to za normální okolnosti nikdy neudělal. On mi říká, já vám dám 5% z prvního milionu čistého zisku, 10%, 7,5 z druhého a 10% z třetího milionu. A všechno, co je na černo, 10%. OK, to byla ta marke v tom osloví, aby dobře táhnul, jo? Jenže se přepočítal, poněc si myslel, že prostě toho nikdy nedosáhnu. A stalo se, že jsem zavedl pořádky takové, že se všichni divili, tam bylo 50 zaměstnanců, každý si dělal, co chtěl. Míry váhy neznali, míru neznali, prostě vůbec nic. Každý jedl, co chtěl, na co měl chuť. No a udělali mi stop kontrolu po 3 měsících. Inventura. Po 3 měsících zjistili, že vydělali tolik jako za rok v těch předcházejících podmínkách. Říkali, to není možné. On dostal tu mrkev, tak nějak to falšoval, ty inventury nebo něco, udělali znovu stop kontrolu. A bylo to přesně. No já jsem odcházel každý rok s 500 000 jenom čistě na tom, na těch procentech. Navíc jsem měl plat. A jednoho dne mi říká, poslyš, jsme dělali Silvestra, a byla naproti banka a v tom nebyl ten noční sejf, kam se házeli ty pokladničky s těma penězma. A měli jsme sejf tam taky jen, že bohužel byl několikrát vypálen, vypáčen a všechna tržba odešla. Říkám, musíš sem přijít bydlet. Já jsem měl krásný nový byt v ulici, které se jmenoval Eduard Beneš, shodou okolností taky. A bydlel jsem tam asi půl roku a mi říkám, musíš se nastěhovat sem, řekni, co chceš, Kalečníkova, nebo chceš Bazuku, nebo ministr financí, ministr armády, byl jeho kámoš, to taková klíka, všechno do armády se znají, že jo. Já jsem potom s nima chodil na lov, mě poslal do svého zámku, pač měl zámek a byli jsme nejlepší kamarádi. A říká, co chceš, Kalečníkova, nebo co? Říkám, ne, normální kód mi bude stačit, dobře. Ale musí sem přijít bydlet. Já jsem se tam šel podívat, tam bydlel v Rádně nějakým podkorovým hrozným. Říkám, pane Vasta, pane, já lituju, ale já sem není možný podívat. Chcete se podívat, já bydlím tady, já nečekám na někoho bydlost, ale chcete, abych sem šel bydlet, tak to musíme trošku zpravit. OK, tady máš volnou kartu, šek na bílu, dělej, co chceš, důvěra. Takže jsem tam bydlel zadarmo. Benzín jsem měl zadarmo, pojištění na auto zadarmo, jídl jsem zadarmo, čistý plat, navíc všechny ty procenta. Takže to byl sen. A byl jsem s ním 10 let. A perfektně to klapalo. Nakonec tam moje maminka tam pracovala potom. Tatínekovi jsem sehnal práci, to musím dopovědět vlastně, ještě jsem neřekl. Že rok potom, co jsme utekli, jsme vyvezli rodiče. Ti odjeli na vystěhovalecký pas.
tatínek pochopitelně musel prvnit, že se všeho vzdává a tak dále. No a maminka šla na policii, to byla tady, jak jste říkal, to policii tady, že chce výjezdní vyšťovalecký pas, paní Šubová. To v životě nezostane maminka, jako zprávitelka, to se uvidí. Tak si to vydupala a vyjeli. Vyjeli a jak se dostali do Bruselu, v ten den zavřeli hranice, potom byl konec. Takže tatínkovi jsem našel místo, který potom byl vedoucím takových řetězce takových jak bych se řekl, takový jídelný sandvič a tak dále, nebo prostě jídla se tam dávali, tak byl ředitelem jednoho podniku a potom až šel do penze, tak byl jako inspektorem těch podniků, pro tu společnost tam pracoval až do důchodu. A maminka pracovala u mě tam v té auberži, tam, kde jsem vlastně ředitelová, a pracovala v prádelně, nahoře byl vybavenou prádelnu. To bylo moje dítě, protože on mě nechal dělat, co jsem chtěl, fasádu novou, neoninový. A ten byt mi říká, zaříď si to podle toho, jak se ti to bude líbit, tak teď to stál strašně moc peněz, protože to byly asi 2 miliony, co jsme do toho dali, a bydlel jsem jak princ pod střechou, sice v podkroví, na celé rozsáhlé té budově, a tak jsme spolupracovali 10 let. No a potom člověk má chuť si taky dokázat sám, že něco umí postavit, tak jsem se doslechl, že byla jedna restaurace, která byla na prodej přes nějakého kurátora, jak se říká, ten, co, teď nevím, jak to říkám, ten realitní makléř. Ne, ten exekutora, tak, přesně tak. A byl jsem se informovat v těch vedlejších domech, co to bylo za restauraci, nebo tak, krásný panský dům, s vysokými stropy, krvým monumentální ozdoba, všechno ve dřevě. To byla taková bomboniéra. No a říká, pane Šo, tam nechoďte, prosím vás, tam už bylo několik, všichni udělali bankrot. OK, já jsem zdvihl, jak se říká, v tu rukavici, říkám, uvidíme. Jsem to koupil, vybavil, udělal jsem z toho takovou bomboniéru. Znamená, všechno ve stříbě, nádherný porcelán, obrazy mistrů, sochy a tak dále, prostě bylo to něco moc hezkého, neobyčejného, jako vytažené z času. A stali jsme se jednou nejlepší restaurací, ne českou, ale s francouzskou kuchyní v Belgii. Můj kuchař vyhrál první místo v celostátní soutěži kuchařů, no a od té doby se dveře nezastavily, poněvadž to bylo plné od rána do večera. No a protože Verat šlapu v zelí, jak se říká ve francouzštině, marše dala šukrut, tak po 10 letech jsem to prodal. Ale měl jsem přítele, který čistou náhodou byl vyženil, nebo byl manželem jedné dívky, který otec jeho byl velkým majitelem dovozce vína. A ten mi prodával tam už do toho podniku, kde jsem spal. Potom jsem dostal ještě třetí podnik na starosti, takže jsem měl 3 podniky. A tam on mi dodával víno a říká mi, on byl Rus. A takže jsme si velmi dobře rozuměli, tam o nic nešlo, čistě prostě komerční vztahy, ale vždycky mi říkal François, a že budeš někdy potřebovat, já ti pošlu výtah, to znamená, pomůžu ti, až budeš potřebovat. No a když jsem potom prodával ten můj podnik, poněvadž začalo se tam ty obchodní společnosti, které tam byly, a hlavní sídlo společnosti Solve, jestli vám to říká, Solve s tvrdým na konci, která byla jedna z největších začínajících společností, která začala vyrábět chemikálie a sůl a tak dále, tam měla světové centrum. Tyhle ty společnosti začaly mít své restaurace a ostatní velké společnosti se vycházely ze středu města na okraj města a navíc tam byla takový klín v galerii, a tam byli černoši, kteří přišli z Konga, říkal se tomu Matongi, to byla taková čtvrť v jednom městě v Kongu. No a ti se začali pomenčku rozšiřovat a já jsem neměl možnost, já jsem měl jenom 36 míst na dole a nahoře banketní sál s barem pro 40 lidí a dělali jsme to ve třech. A jedině tak člověk může vydělat nějaký prachy, pochopitelně. Tak jsem to prodal, potom jsem postavil dům, krásný, musím říct, na jednom golfovém hřišti. No a zavolal jsem tomu příteli, říkám, poslouchej, potřeboval bych ten tvůj výtah. On říká, klidně, není problém, ty znáš víno, pojď ke mně pracovat do společnosti. Tak jsem pracoval 10 let,
A projezdili jsme celý svět za vínem. Evropu, to ani nemluvím, ve všech zemích Evropy, kde se pěstuje víno, jsme udělali všechny zámky, ale byli jsme také v Austrálii, kde se vyrábí víno, byli jsme na Novém Zélandu, byli jsme v Jižní Africe, byli jsme v Chile, v Argentině, tam všude, kde je víno. Takže tam jsem se to, s tím zabýval asi 10 let, no, potom jsem šel do penze. Takže tak asi, to je to všechno. To jste tam jezdili jako za nákupem? Nebo... Za nákupem. A měli obchodní styky a prohlubovat obchodní styky, vybírat nová vína a tak dále, dováže do Evropy. To se dneska v Belgii, která vlastně není vlastním výrobcem vína, poněvadž na polem to všechno nechal vydrát, i když tam jsou jižní svahy, ale začíná se to pomaličku probouzet a začínají se dělat vína, ale spíš německého typu bílá vína, na červené víno tam nejsou podměze v důchodu. Taky důležité, poněvadž zastavit se takhle z ničeho nic, taky není prospěšné zdraví, pochopitelně. Takže dopadlo to tak, že mi onemocnil bratra, o kterého jsem se staral dokonce do poslední chvíle, měl jsem ho doma skoro rok, roce a půl skoro, tak nějak mi zemřel doma. Potom mi zemřel tatínek, u kterého jsem také dochoval do poslední chvíle. No a potom byla maminka, to jsem taky dochoval, když mi to vzalo skoro 8 let, mi to vzalo. Každodenní péči, ráno, v poledne, večer, umývat, přebalovat, krmit a tak dále. No a potom najednou prázdnota, vám všichni odvědu. Je fakt, že mám dceru, krásné 4 vnoučata, ale zapadl jsem dobře do tamnější farnosti, kde máme spoustu aktivit a kde zpívám ve sboru, je asi 40 členy sboru. A vedle kostela hned je bývalá nemocnice, která prostě byla zrušena, byla porodnice a nějaký kněz to nějak dostal jako neziskovou nebo tak něco, prostě ne, jak se řekne, ne neziskovou, ale nevýdělečnou organizaci a nastěhoval tam, nebo tam prostě nastěhoval, nebo pomáhal nastěhovat všichni prchlíci, přichází z Rwandy, Burundi, tam, kde byla genocida. Takže tam bydlí asi 300 Černochů. A když jdete do kostela v neděli, tak je tam černo, nejenom, že tam je tma, ale že tam černo je. I tak, že tam málo bělochů a je tam spousta Černochů, kteří mají takovou, jak bych to řekl, nejenom, že mají víru, ale tak to prožívají takovým způsobem, ty mše jsou mimořádné a taky jsou někdy takové oslavy, že oni tam tančí v těch jejich krojích a mají takový zvláštní rytmus a ty jejich spirituály tam zpívají. Takže s nimi zpívám ve sboru. No a navíc se věnuju tomu, že v tomhletom těm uprchlíkům pomáhám vyřizovat papíry, doklady, překlady, co mají univerzitní vzdělání nebo prostě nějaké vzdělání, aby získali nějakou nejenom povolení k pobytu, ale také aby si nějak chytili, že? No a teď už to bude pomaličku 6 nebo 7 let, co chodím do domova, kde byla moje maminka nějaký čas. Domov se říká tomu, proti stvala. A tam chodí jeden kněz jednou za měsíc a já jsem začal nosit přijímání svým rodičům a navíc se to doslechli ostatní a ten kněz nechodí po pokojích, poněvadž tam je 120 lidí a je tam asi 80 osob, kteří nejsou schopni dojít dolů a kteří nikoho nemají, no prostě čekají na někoho, kdo ztratí trošku, jako je milé slovo, že někdy pohladíte, že jim dáte pusu na čelo a je cítit nějakou vřelost. A začal jsem roznášet přijímání těmhletěm lidem každou neděli po mši a dneska jich 80, kterým dávám přijímání každou neděli v tomhletom domově. Navíc, aby to nebylo tak nudné, tak chodím každý čtvrtek do věznice pomáhat dělat mši s jedním knězem. Tak to je každý čtvrtek. A mimo jiné jsem se zapsal na univerzitu 3. věku. Kde chodím na přednášky s ostatními studenty na historii středověku. Takže asi tak. To je tak v rychlosti.